Takže buongiorno, já vás vítám ve svojí pizzerii a dneska si uděláme opravdovou chuťovku. Dneska si totiž uděláme pizzu ze zombíka. Takže nazdar lidi, tady Atri, já vás vítám u šestého dílu, jo, pokud se nemýlím, šestého dílu ze série Attack of the B Team, z tohle modpacku Minecraftového. A dneska toho máme opravdu hodně na starosti. Protože kromě toho, že vám chci ukázat jeden mod, kterému bych se chtěl dneska blíže věnovat, a sice mod jménem Food Plus, tak zároveň ještě Blue tady pro mě má nachystané něco z modu Advanced Genetics, což je mod, který vlastně dovoluje brát DNA z mobů a pomocí nějakých vědeckých techtlemechtlí to do vás nějak vpravit. Takže my dneska dostaneme nějaký upgrade, který nám usnadní život. Tak, Advanced Genetics tady. Vidíte, že od minula už tady toho je docela dost. Na mě je to až moc složité. Vidím tady nějaké hopry, tady DNA analyzer, extraktor. Na to se možná určitě taky někdy podíváme, to nám Blue vysvětlí podrobně, jak to všechno probíhá, protože já bych na to asi úplně neměl. Píchni si to do žíly. Tak jo, tady máme syringe. To je jedinečná stříkačka. A jak si sakra... Normálně zmáčknu pravý. Jo, tak... Počkej, je u toho nějaká animace třeba? Oh, jsem feťák. Ježíš. Já jsem fakt feťák. Co jsi mi to dala? No, tak mám prázdnou jedinečnou stříkačku, co teď? Dobře. A já nevím, co to je, protože Blue mi to nechtěla říct, takže pro mě je to překvapení. Dej mi tu stříkačku. Ale víš o tom, že stříkačky se nemají sdílet? To je základ. Když chceš dělat drogy, tak si nemůžeš sdílet stříkačky. To ví každé malé dítě. No, a jakože mám více životů? Dobrý, tak jo, tak super. Takže máme teďka 15, čili 30, 30 health pointů. A z čeho jsi získala to DNA? Iron Golem. Oh, tak to je hodně zajímavé. To je hodně zajímavé. Na tohle se určitě někdy podíváme, protože to je fakt jako... Vypadá to mega složitě, takže to bude asi zajímavé. No a ještě teda půjdeme dolů. Protože Blue se činila i jinde a udělala tady tuhle tu super místnost, která se mi hrozně líbí, jak je i udělaná. Se podívám, jestli má dostatečně brightness, jo. Ono tohle to samozřejmě vlastně musí být tmavé, protože tady jsou takové jako takové panenky nebo prostě takové sochy z obilí a pod nima se nacházejí Spawnery. A pomocí bloku, který se jmenuje Block Transporter, jsme ty spawnery přesunuli tady do teleporter. Block Teleporter. Jsme je přesunuli tady do téhle místnosti. Oni se naspawnujou, protože je tady tma. Vidíte, že ten spawn rate je docela dost dobrý. Tady je ten vodní vír snese dolů. Pak je tam druhý vodní vír, který je vodní tok, který je snese sem. No a tady už teda prostě jsou jenom moby, vy do nich mlátíte. A my tam máme teda skeletony, zombíky a vičky. Tak a to si myslím, že by teďka stačilo. A my dneska uděláme takovou superovou věc, že se budeme věnovat módu Food Plus. Já tady už mám teda něco přichystaného. A bude to teda jako ze začátku hodně kraftění, takže se to nezalekněte. Já jsem si chtěl totiž udělat ještě jakoby nějaké přístroje, které k tomu jdou. A hlavně my si teďka uděláme teda ten knife. A pak je tam ten worktable, což je úplně přesně worktop. Což úplně teda nevím, jak on se přesně dělal. Crafting table a cobble. A já u sebe nemám cobble, že? Tak, to je fajn, takže musíme ještě dolů. Tak, dobrý.
Tady máme teda to a aspoň vidíte, jak to funguje v praxi. Takže cobble a potřebujeme ho teda 9 minus 2, takže 7. Poslat. A já tady mám u sebe nějaké zbytečné věci, které nepotřebuju. Hlavně tady tohle, dobrý. Já jsem si poslal sakra, já jsem si poslal ten chisel cobblestone, ale tak to by nemělo vadit. Tak. Trochu se mi to seká, tak snad to nebude úplně nějaký extra problém. No a takže teďka tím cobblestonem to takhle pěkně oženeme. A doprostřed patřil krafťák, aha. Takže sakra. Tak to všechno ještě vyházíme. Tak a teďka už budeme mít teda ten worktop, který je klíčový pro to, abychom mohli dneska vůbec něco dělat. Sakra, proč to nefunguje? Crafting table 58, knife 62, 43. Já musím mít asi úplně ten basic. Krucina. Tohle občas je takové ještě trošku nedochytané. Naštěstí jsem byl i na tohle připraven. A mám tady sebou normální klasické dřevo minecraftové. No, 58. Tak teďka už snad se konečně dočkáme toho kýženého výsledku. Worktop, výborně. Tak a teďka musím přesunout mikrák, aby mi tam nezavázel. Tak. A ten worktop pláceme teda sem. A já jsem uvažoval, že bychom mohli udělat i... pardon, musím tady... Já ten... Tady. Tak, omlouvám se, jestli to bude teďka trošku škrábat, ale potřeboval jsem přesunout mikrák. A já si myslel, že bychom si... Protože tady jsou potom ještě dva přístroje. Jeden je freezer. A pak je tady ještě juicer. A ten, to si necháme když tak na jindy, to už se mi dneska s tím nechce dělat. No a tady vidíte naprosto fantastickou přihrádku, kterou jsem si udělal ze sakura poliček, do kterých se teda dají dávat věci, oni se tam dají dávat jakože povícero. Nevím, asi to udrží možná i tak, nevím, já jsem to tam dával jako po malých částech. Ale mám tady ingredience na to, co vlastně všechno si dneska ukážeme. Takže jdeme na to. Tak počkat, a já si teda změním hetku. Já teda nemám nic italského, takže představte si, že to je, že to sombrero je italské, že sombrero je italský národní symbol. Prostě představte si to. Představte si to. Dobrý, takže buongiorno, já vás vítám ve svojí pizzerii a dneska si uděláme opravdovou chuťovku. Dneska si totiž uděláme pizzu ze zombíka. Slyšeli jste dobře, uděláme si pizzu ze zombíka. Takže budeme na to potřebovat čtyřikrát víte, což samozřejmě já jsem si všechno připravil, jak to v těch kuchařských pořadech bývá, že to mají všechno už krásně nachystané, všechno už tam mají prostě naporcované, nakrájené. Já to mám taky krásně připravené, takže... My si tady uděláme ze čtyř vít... Jo, jasně, já to dělám v krafťáku. Tak, jestli nechcete být za blbečka jako já, tak si pamatujte, že ve FUPA se prakticky všechno dělá tady v tomhletom worktapu. Tak, a z tohohle nám vznikne mouka. My teďka vezmeme tu mouku a vezmeme z ní tady ten kyblík vody. Uop. Výborně, tak to má být. Teďka vlastně to smícháme a vznikne nám těsto. Teď uděláme to, že dáme těsto, těsto, těsto. A měl z toho zjít něco jiného než wafle. Takže pozor na to, teďka se nám to komplikuje. Jestli na to nepotřebuje ještě něco jiného.
Jdou 6-3-4-3. Se dělá s Flour 6-2-2-7. Tady něco nehraje. Tady něco nehraje. Takže moment, já se vrátím za chvilku. Tak jo, tak jsem zpátky a nevím, prostě nějak to buguje, prostě v jednu chvíli mi tam vyskočila teda ta pizza, tak jsem to sebral a pak už mi to zase nešlo. Je to... Blu říkal, že ten Food Pass prostě, že je takový ještě nedochytaný, asi je, protože tohle trošku je problém, když jakoby z kraftění jedné věci vám může vzniknout více věcí. Na chvilku to tam probliklo, tak máme to naštěstí. A tak pokračujeme teda ve vaření, no. Tak. Aspoň máme k tomu ještě nějaké wafle, takže budeme to mít se všim všude. Tady jsme si vzali dvě rajčátka čerstvá ze zahrádky. Čím jsme si udělali teda ten rajčatový základ. Teďka hodíme na to Rotten Flesh. A nehodíme na to Rotten Flesh. Ještě něco jsem asi pokazil. Takže tohle asi... Ne, rozum být. Jo, no to musí... To je z cheese, jasně, já už vím, já jsem vlastně ještě zapomněl na cheese. A cheese se dělá, jo, jednoduše, OK. Takže samozřejmě na to jsme taky připravení. Tady vidíte, že mám už přichystané mléko. Tak, to si teda vrátím tady do poličky. A, zajímavé. Nevím, kam to nějak to buguje. Bojím se, že nám spadne server. Aha, ono to jenom popadalo tady dolů a mě to nejde sebrat. A, už to mám. Dobrý, tak já teďka to... Tak, dobrý. Na chvilku to buglo a nejde se mi dostat do worktopu. Je to nějaké složité, teďka asi bude následovat cut, protože nevím, jestli to ten ustojí. No každopádně, teďka přidáme na náš rajčatový základ sýr, máme pizzu a teďka jenom na to hodíme teda to zombie maso. A máme zombie pizzu, která ještě teda není hotová. A já nevím, jestli to jde vypálit normálně ve furnisce. Můžu to zkusit a asi spíše se vrátíme za chvilku. Protože je to teďka nějaké pokažené, ten server prostě blbne. Tak, já jsem zpátky konečně zase nabil ten server, takže vrátíme se k tomu, kde jsme byli předtím. A sice, že budeme teďka dávat tedy pizzu do furnice. Já teda doufám, že to normálně se upeče tady. A upeče, paráda. Takže jsme si udělali teda zombie pizzu. Paráda. Tak, ale nemyslete si, že bych končil. To ani náhodou. Máme toho mnohem, mnohem víc. Protože samozřejmě pro ty, co jsou, já nevím, nějací vegani a nechtějí jíst zombie maso, tak jim uděláme normální maso. Takže ale na to potřebuju takovou speciální věc, díky které si nejprve vykraftíme sůl. Tak, protože jsem idiot, tak jsem tady celou dobu si povídal s počítačem, jak dělám kebab. A zjistil jsem, že to nenahrávám, takže udělal jsem si kebab. Mám ho tady. Ale říkal jsem, že vlastně ještě to není hotové, protože já tady mám ještě takový dezertík. A ten pro ty musím za krabičkama. A ty jsou tady. Už jich je tady docela dost. My jsme našli dva pokébaly, takže jsme šli najít krávy. Jo, a já si rovno ještě skočím pro ten sugarcane. Takže jsme našli krávy a díky tomu jsme do budoucna schopni si dělat ty pokébaly, ty safarinety sami.
A tím pádem už budeme moci normálně lovit villagery třeba, nebo další jakékoliv kuřata, vlastně tu ještě nemáme ani prasata. Aha, ne, já jsem ve špatném modu. Mezi dinosaury asi úplně zmrzlinu dělat nechci. Tak, tady asi teda udělám ten sugar, dobrý, bereme si sugar. Tak, a teď musíme udělat to, že si zase uděláme ještě druhé máslo. Dobrý, máme druhé máslo. A teď už vlastně, už to máme prakticky hotové, jen si teda ještě vezmeme z přihrádky jahůdky. Takže tady přijde máslo, tady přijdou jahody, pak tady dáme mlíko, ne, tady dáme mlíko, co teďka to zase mi nějak blbě poskočilo. Tady dáme sugar, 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 sugar. A proč to nefunguje? Jo, aha, to je frozen milk. Ice chunk. To musím. Ježíš Maria. Dobrý. Tak jo, tak zmrzlinu necháme na příště asi. Protože já musím k tomuhle, bych musel udělat ještě freezer, což jsem říkal, že si necháme na příště a já svá slova držím, dodržuji. Já držím slovo. Jo. Takže jenom to tady ještě se pokusím naservírovat, jestli to vůbec jde položit ta pizza. Nejde. Takže a jde položit přímo na stůl, dobrý, tak nevadí. Tak, kebab. Jde položit taky jenom přímo na stůl. A co ta jahoda? Jo, jde taky položit na stůl. Ono podle mě to jde položit na ten plate, ale teďka nám to nějak buguje. Takže to prostě nějak blbne. No a já ten díl zakončím tady, nepůjdu na ten klasický horový praporek, tady fakt vypadám jak obsluha v nějakém bistru. Já vám teda děkuji za zhlédnutí. Jestli se vám to video líbilo, tak určitě dejte like, zanechte subscribe a mějte se krásně. Ciao.